Hi. No dívej, co tady máš. No jo. Kávi. Tak, dám ty zlobidlo. První tě musím připoutat. No dostaneš, neboj. Neboj. No, utíkáš. Utíkáš a chceš? No jo. Takže žer kostičky, Kávíku. Tak byl tam, jak měl být. Kousek za tou školkou byl. No, Kávíku. Tam je jakási konečka, ta na to baskladená. No. A přiběhnul, jak jste z něho zavolal za píska, nebo jste? No musel jsem skoro až k němu jít, jako neutíká, ale... Ale Mínočko, ty to máš, Kávíku, to z toho nemůžeš. Ale jo, sežere to, nechte to tak. Ne, nechte to tak. On má potom z toho... Ne, nechte to. Hrozně. A toto se To jsou kosti. No to však já vidím, že jsou to kosti, vážené, ale... Ne, nepouštějte Já ho. ho nepouštím, ale toto nemůže být takové. Vidíte, tak je to zauzlované? A jo. Nebo nevidíte? A Já on už pak si držím. zůstane úplně... On v čem má žrádlo, tak on ani by neutek. Ale... No. Protože už se proběh, ale jak je? Přes ten den celý to tady nadržený a zavazaný, tak to má pilno. Ale jinak to on tam spal. No jo. A seděl tam, anebo tak chodil? Čmuchal. Čmuchal kolem baraku, že? No. Darebacky, ty jeden, ty máš prácu. Jste měli kuře jakési, že nebo? No, jsme měli kuře, no, i do polevky. Aha, však jo. Minulý týden bylo kuře tam grilované, tak jsem to vzala. No víte, to se mění. On předtím byl hodný, že mohl být volně, a to se mění. Ne na den, z hodiny na hodinu. To je vykastrovat. No, a to byl před týdnem, tak to už je dlouhá doba, to je každou chvíli něco No. napadne. Zítra přijdou děcka? Přijdou, aspoň mi říkali, že přijedou, tak doufám, že se to objeví, ale to budou tady, pondělí, úterý a pak nevím. No já budu dělat. Děláte zase furt pryč? Ne, jako... Já mám tragač na ty miliony. Nechcete. A i v pátek jsem dělal. Co tatínek? Já jsem s tím na bazénu teďka a on říkal, že přijde tež pro Kavíka a chtěl si mi dal, já jsem mu ho nedala, protože on by ho mohl potáhat někde a to by mohlo špatně dopadnout. Jo, teď už spadl tolikrát. Jo? No jako říkám, už spadl několikrát. No však to, ráda bych mu ho dala, se přijde, ale on s ním ne, protože on je takový, jak vidíte, prvních 100 metrů tahá, potom už to jde. Je potom už celkem slušně. No, Kavíku, a dáš mi? Nechce mu to. Paní? Dáš mi? Dál by. Kdyby ho druhý, tak on rafne. No, byly tam byly kury. No, to se bál. A co v Brně? Normálně. Normálně furt v práci a vy tam aj docujete? No, někdy. Nebo kolik, že 4 a možná. No, někdy jo, no. Už tolik práce na vás nakladají? A nebo tam máte jakýsi kočku? Ne, tak jako Bez takže. nakladají práci. Nikdo nechce dělat do svatkách, jo. A však to je dobře. A nevadí to taky. No, Kavíku, ty žereš. To je dobrotka, že?
No to je dobrota, že Kávíku? No, tam máš ještě. No. To byla dobrota, že Kávíku? No pojď. No já, tam máš. Tiskajte ho ještě, že? No, teď tam máš hráči, že? No. Tak, tady máte. Tak díky moc. A je malované. Jsou už nabarvené na hnědo. Ani nemusíte No. škrabat a barvit. No jo, ty si máš Kávíku. Měla bys si to vemte někdy na vzít k šmíku. tomu. Prosím? Ten kámen sundat někdy k zubaři. Já tam s tím najdu. To není drahé, to dáte 300 a může pak přijít do zuby třeba. Co s tím? Paradentózu. No tady. On to má tady na těch špičakách. To má úplně za nic cené, jako byste mu to měla ho uspí a udělají to hned. Ty. No. Ty. Přidají mu zuby, že, Kávíku? No já, ty si máš. Ty si máš. Ty jsi na papádě. No. No. No, vleže vrše krmte jak mimino. No, aspoň. Festivále jeden, stavaj si tlustý, širší jak další. No. A tak proběhl se dost. No, to já myslím, že ještě tak týden to tam bude trvat určitě u té kaňky. Hmm. No, týden už je, ale A úplně na tu dálku to cítí, že to úplně jak vystřelí raketa. okamžitě. Já nevím, jak oni mají takový dobrý. Hmm. Je to